Jmenuji se Honza Včelák a prezentaci budu mít společně s kolegou Alešem Vodičkou. A během prezentace bych chtěl představit systém, který už na této konferenci, nějaká informace o něm zazněla v loňském roce. Já bych dneska chtěl představit v podstatě jeho další generaci, ale taky, a to hlavně, potom už první zkušenosti s používáním tohoto systému. Je to systém pro kontinuální monitoring vlhkosti dřevostave. Ten systém nese název MoistureGuard a já dřív, než přijdu k nějakým technickým detailům a zkušenostem, tak bych chtěl vůbec říct, proč se zrovna my v České republice zabíráme vývojem systému pro kontinuální monitoring vlhkosti, když to číslo, kolik dokončených domů je dřevostavbami u nás, je furt tak stále malé. Včera jsme si vyslechli v dopoledním bloku přednášku pana inženýra Bláhy, který uváděl, že v roce 2016 byl počet dokončených dřevostaveb cca 14,3% z celkového počtu dokončených staveb. To je číslo furt hodně malinký, nicméně to během několika let jde stále nahoru. Mě zajímalo ne úplně, jaká je situace v České republice, to už nám řekl pan inženýr Bláha, ale jak to vypadá v okolních zemích. Těžko se Česká republika bude srovnávat se zeměmi typu Skandinávia nebo Spojené státy, ale myslím, že srovnání se zeměmi, které s námi přímo sousedí, jako je Německo a Rakousko, bychom asi snesli. Stále vidíme, že mezi Německem, Českou republikou a Rakouskem je poměrně výrazný rozdíl v počtu dřevostaveb nebo podílu dřevostaveb mezi dokončenými domy. A proto si myslím, že i v naší české kotlině má smysl se zabývat systémy pro monitoring vlhkosti, protože ten prostor ke zlepšování, ke zvětšování tohoto čísla tady stále je. A ještě dlouhou dobu asi bude. Tak a proč vůbec tu dřevěnou konstrukci monitorovat? Já zabloudím trochu do historie naší instituce, protože zrovna ten systém MoistureGuard má velkou spojitost s tím, jak vznikal UCEP. Když se psal rok 2012, tak začala vlastně spolupráce 4 fakult v našem univerzním centru. A já odborností elektrotechnik jsem se začal potkávat se stavařema. A myslím, že tady můžu i jmenovat jméno docenta Kuklíka, který poprvé, když jsme spolu psali nějaký projekt, tak přišel s tím, že u těch dřevostaveb je to strašně záludný v tom, že když vy tu dřevostavu postavíte a v té dřevostavě někde v té vnitřní struktuře nastane velmi malinký mikroúnik z otopního systému, instalace vody, dokonce v některých případech z instalace solárních termických kolektorů, tak v podstatě vy jako uživatel toho domu z prvopočátku vůbec projevy téhle závady nevidíte. Tam jsou různý předstěny, sádrokartonový, ten mikroúnik se děje až zatím, za tou předstěnou, v lepším případě někde třeba v podlaze a podobně. A docent Kuklík tenkrát přišel a ptal se mě, no víš Honzo, ono by bylo dobrý, kdyby do té konstrukce nějak bylo vidět, i po tom, co se ta dřevostavba postaví. No a jsem mu říkal, jako jo, to asi by nějak zařídit šlo. A on říkal, šlo by teda vyvinout nějaký senzor, který měří vlhkost, tak jsem mu pověděl, proč bychom ho vyvíjeli, když takových senzorů je tady na trhu milion, tak si nějakej kup, Petře. Ale pak jsme šli do detailů a zjistilo se, že vlastně senzor, který by byl schopen hrotově třeba měřit vlhkost masivního dřeva, ještě nejlépe vybavený nějakou digitální datovou komunikací, a který by byl schopný měřit i vlhkost v nějakých vzduchových kavitách a byl schopen nebo byl určený k trvalému zabudování do dřevěné konstrukce, tak na tom trhu vlastně neexistuje. Vy seženete milion hrotových měřáků, který jsou ale handheldy. Je to na to, že přijdu k tomu dřevu, takhle tam píchnu, přečtu hodnotu a jdu pryč zase. Ale není to na to, abyste to tam trvale měli v té stavbě. To byl v podstatě důvod toho, proč my jsme se někdy v roce 2013 pustili do vývoje systému, který je určený pro
trvalý zabudování v dřevěné konstrukci a trvale a kontinuálně tu konstrukci monitoruje. Ten systém se jmenuje Moisture Guard. Uvedli jsme ho do nějakých pilotních instalací poprvé v roku 2015 a v podstatě se skládá ze třech základních částí. Části můžete vidět tady na obrázku. Je to takový miniaturní senzor vlhkosti vzdušní a teploty, který je vybavený digitální komunikační linkou. A na stejnou komunikační sběrnici můžeme napojovat další senzory, které už jsou ale kombinované a měří kromě vzdušní vlhkosti a teploty, taky právě hrotově vlhkost toho masivního dřevěného materiálu. Pomocí drátu je to spojení do centrální jednotky, která potom vyhodnocuje jednak data a druhá může posílat ty data k nám do cloudové služby, kde si ten uživatel má možnost v podstatě vidět, jaký průběh má vlhkost od kolaudace stavby až po tu dobu, kdy se na to kouká. A věřte, uvidíte tam poměrně zajímavé věci. Tak, trošku k technickým parametrům jednotlivých senzorů. Ten miniaturní senzor vlhkosti teploty, který převážně používáme pro měření vlhkosti v interiéru a v exteriéru, čili většinou na té instalaci jsou právě dva tyhle senzory, ale dají se použít i pro detekci vlhkosti v nějakých vzduchových kavitách, které v té konstrukci jsou, případně v prostorech, které jsou vyplněny prodyšným izolačním materiálem. Rozsah měření je u teploty minus 20 až 80 stupňů Celsia. Co se týče měření vlhkosti, tak je rozsah 0 až 95% relativní vlhkosti vzduchu nekondenzující. Kombinovaný senzor, který jsem tady někde měl. On je malej. Ten zase tak malej není právě. Ten kombinovaný senzor, tak kromě těch parametrů teplota, vlhkost, tak si můžete všimnout, že hrotově pomocí antikórových elektrod měří i odpor toho dřeva, který potom závisí samozřejmě na vlhkosti. Tak, ten vypadá takto. Kabelem to vede po standardním rozhraní 485, je to otevřený protokol, čili když si někdo chce koupit jenom senzor, tak si ho koupit může, protože zná protokol, zná do jakých registrů šahat a může si to připojit k jakýmukoliv PLC nebo dokonce k počítači, který má doma. My to dodáváme s centrální jednotkou, která je postavená na základě automatů firmy Tecomat Foxtrot. A tato jednotka jednak ty data sbírá lokálně na kartu, vyhodnocuje alarmové stavy, varuje toho uživatele v případě, že detekuje nějaký problém. A druhá, pokud o to ten uživatel má zájem, tak může posílat ty data k nám do cloudu, kde vlastně archivujeme celou historii té stavby. Ještě občas se mě lidi ptají, jestli ten senzor funguje jako senzor zaplavení. Odpovědně ne, nefunguje. Senzory zaplavení jsou tady dostupný jiný a pokud vám praskne jako hadice od pračky, tak ten senzor zaplavení máte mít na podlaze v koupelně a to je takový ten princip rychlého varování. Tenhle systém je doopravdy určený na detekci skrytých a malých úniků, kterých si zpočátku ten uživatel doopravdy vůbec ani nevšimne. Vždycky se mě pak ptají lidi na to, kolik by takovýhle systém stál. Já jsem tady udělal takovou typovou modelovou kalkulaci klasického rodinného domu s plochou 180 metrů čtvereční na pokrytí těch nejchoulostivějších míst, které jsou typicky koupelna, záchod, sprchovej kout, technická místnost nebo třeba rozvaděč podlahovky. Tak nám stačí po většinu případu nějakých 6 senzorů, těch kombinovaných, těch větších, plus 2 senzory, ty menší doplňkový, který měřej souhrnou vlhkost interiéru plus vlhkost exteriéru domu. Z
Spolu s tou řídící jednotkou je cena cirka 35 tisíc, ale je třeba dodat, že náš zájem není prodávat centrální jednotky. Tím, že ten systém je komunikačně a datově otevřený, tak může být integrovaný do jakýhokoliv řídícího systému domu, který vy tam zpravidla stejně už budete mít, protože vám ovládá jiný technický zařízení budovy, jako je vytápění, jako je vzduchotechnika a podobně. Tak proč nevyužít tu centrální jednotku, která tam už stejně je, a jenom softwarově do ní neimplementovat právě ten systém Moisture-Guard? Ta možnost tady je, pro automaty Teco třeba dodáváme funkční blok, který to vlastně softwarově vyřeší už za vás. Tak, a co plánujeme do budoucna? My vlastně v letošním roce jsme uváděli novou, nebo řeknu druhou generaci senzorů, která už nemá dvě elektrody jako předchozí generace, ale používá trochu odlišný princip měření s třema elektrodama. A navíc si potom můžete všimnout, třeba i tady na tom modelu, že ze spodní strany těch senzorů visí takový malej košíček. Přibyla nám tady další metoda měření v podstatě hmotnostní vlhkosti dřeva, a to pomocí takzvané té rovnovážní vlhkosti, kde v kavitě dřeva se měří vzdušná vlhkost. Ta kavita je hermeticky izolována od okolí, takže já jsem si potom jistý, že relativní vlhkost vzduchu v tomto prostoru odpovídá rovnovážně potom vlhkosti s tím dřevem, s tím okolním dřevem. To je první věc, kterou chystáme na rok 2017. Samozřejmě budeme měnit koncové ceny, protože se nám podařilo získat víc zakázek, čili vyrábíme ve větším množství už i senzory, a tudíž si můžeme dovolit trošku snižovat ceny. Co se týče centrální jednotky, tak tam plánujeme uvedení zlepšených detekčních algoritmů, protože nepředstavujte si, že ta detekce probíhá na principu toho, že vezmete současně vyčtenou hodnotu a porovnáte ji s nějakým thresholdem. Tak to není. To by bylo moc jednoduchý, ale těch falešných alarmů by bylo strašně moc. Čili my se musíme koukat do krátké historie i na ty historické hodnoty. A teprve z toho určovat, zda ta situace, která se objevila, je předmětem nějakého alarmového hlášení nebo varování, nebo ne. Poslední asi věc, kterou řeknu, je, že IoT proniká, jak jsme včera i slyšeli během přednášek, nejen do IT obecně, ale bohužel už i do těch baráků a do struktur těch baráků. Čili i my plánujeme vlastně IoT senzor, bezdrátový, vlastně stejně podobně vypadající senzor, který vy umístíte do konstrukce, bude bezdrátový, bude napájen, pozor, baterií a vydrží cirka 15 let provozu. Právě sítě typu LoRa umožňují takovýhle senzory konstruovat a umožňují takhle dlouhou výdrž baterie. Tak a na závěr bych určitě chtěl poděkovat firmám, který nám v podstatě pomohli a umožnili pilotní instalace tohoto systému. Spoustu věcí jsme se na tom naučili. V dnešní době máme cirka 15 instalací v České republice, ale některý i v zahraničí. A po zkušenostech z těchto instalací, protože některý už běžejí třeba 2 roky, tak vám poví něco Aleš Vodička. Já děkuju. Tak já děkuji za slovo a přeji i za mě hezké dopoledne. A v první řadě nechci být škodolibý, ale my vlastně máme, když to tak řeknu, lehce i radost z toho, když nějaký problém nastane, protože ten skutečný problém, když někdy nastane, tak nikdy nemůže plně nahradit naše laboratorní testování, které máme za sebou. Takže vlastně pilotní instalace jsou velmi klíčové k tomu, aby jsme ten systém nějak odladili a mohli poskytnout určitý pocit bezpečí pro toho klienta, který se ten náš systém do svého domu instaluje a spoléhá na něj, že bude
mít klidné spaní v suchém domově. Úplně první problém, který se nám podařilo detekovat, vlastně veškerý technický zázemí umístěný někde v technické místnosti, která většinou nebývá hodně navštěvována, slouží jako skladiště různého hrabudí a podobně. A nastalo to, že zarovnaný zásobníkový ohřívač vody, na vstupu do něj se objevila netěsnost na potrubí a ta byla nějakou dobu skrytá. Majitel by si to vůbec nikdy nevšiml, kdyby ho náš systém neupozornil na to. A výhodou bylo to, že ten systém upozornil relativně včas, že i když tam byl nějaký únik, tak poškození nebylo nějak zásadní a v podstatě po otevření konstrukce všechno mohlo vyschnout a vlastně té konstrukci se nestalo vůbec nic. Těžko říct, za jak dlouho by si toho majitel všimnul, kdyby ho systém na to neupozornil. Tak. Druhý problém, který se podařilo odhalit, bylo na vstupu vstup vody do domu nebyl řádně zaizolován a to vedlo k rosení potrubí. Kolem byla izolační vata, která spolehlivě vlhkost rozváděla dál do konstrukce. Když jsme tohleto detekovali, tak se ukázalo, že tohleto není vlastně jediný dům, kde je ten problém a že tohleto je konceptuální problém všech nebo většiny staveb takhle řešený. Takže vlastně na naše upozornění to potom vedlo k tomu, že tady ten detail se začal řešit trošičku jinak u konkrétního dodavatele staveb. Potom můžete vidět, po tom, co jsme to odhalili, otevřeli a nějak jsme to dodatečně zaizolovali, tak ta vlhkost relativně vzdušná v tom těsném okolí značně poklesla. Další problém, který se objevil, bylo opět v technické místnosti u domu, který je vybaven solárními kolektory, který za slunečného dne se přehřály a v rámci bezpečnostní funkce došlo k otevření bezpečnostního ventilu a úniku provozních kapalin na podlahu. To se vlastně nestalo jenom jednou, ale dokonce třikrát. Majitel jsme na to upozornili, pro něj to nebyla žádná novinka, protože on u toho úniku vždycky byl přítomen. Takže když jsme mu volali, tak on už tam klečel s hadrem na kolenou a vytíral to, ale myslím si, že to pro něj bylo takový ujištění, že ten systém, když se něco stane, skutečně fungovat bude. Vlastně to, že to majitel věděl dřív, to je dáno tím, že než se to dostane skrz k senzoru, který je umístěný pod podlahou, z úniku, který je na podlaze, tak to chvíli trvá. Cirka po dvou letech od uvedení dřevostavby do provozu je to běžný jev, který se v dřevostavbách děje, jestli ta stavba sedá. Ne všude je to problém, ale kde to je rozhodně problém je koupelna, kde vlastně ve sprchovém koutě, vydlaždičkovaném, jak si celá stavba sedla, hlavně podlaha, tak se tam objevily netěsnosti, kudy začalo do konstrukce zatékat. To potom můžete vidět tady na grafu, kde jsme detekovali, upozornili majitele, který dočasně přestal jeden z těchto sprchových koutů používat. Následně zajistil opravu a konstrukce zase vyschla a nebyl žádný problém s růstem plísní nebo něčím takovým uvnitř konstrukce. Poslední, o čem bych se rád zmínil, není ani tak problém, jako spíš fakt, že když konstruujete dřevostavbu, tak máte de facto dvě možnosti, jak tam udělat podlahu. A to za použitím mokrých procesů, kdy podlahu vylíváte betonem, nebo od mokrých procesů upustíte a použijete suché procesy přes nějaký finální desky, fermacu většinou na vrchu. Do toho bych nerád nějak zapředával, to není úplně můj obor. Ale na co chci ukázat, že vlastně
použití mokrých procesů se na začátku té dřevostavby, tady vlastně od začátku použití, jedna, druhá stavba a třetí stavba, vlastně použití mokrých procesů se do té konstrukce zanáší další vlhkost, se kterou si ten dům musí poradit. A ta vlhkost ze začátku nebývá vůbec malá a přináší tam potenciální problém pro růst plísní. A trvá potom většinou, tohle, jestli se nepletu, ano, to je období za jeden rok, a než se ty vlhkostní poměry v tom domě nějak ustálí, než ta zanesená vlhkost navíc se nějak ustálí a vymizí odtamtud, tak to trvá většinou jeden rok, čili jednu topnou sezónu. Zatímco, když se mokré procesy nepoužijí, tak vlastně ten dům už od samého počátku se nemusí vypořádávat se žádnou vlhkostí navíc. Tak, to je z mé strany všechno. Já mám jenom takovou jenom jedovatou poznámku. Kolega Včelák ukazoval, jak ve Spojených státech staví dřevostavby naprosto převažující míře. Ono zase na druhou stranu, oni nejsou tak cimprlich. Jo. Já jsem jednomu Američanovi vysvětloval naše skladby dřevostaveb a v podstatě závěr jeho byl, proč s tím tak to, jak se řekne česky. My, když to po 30 letech schníje, tak přijdou Mexikános, ty mají motorovku a tam to schníví uříznou a nějak to nastavějí a prostě takové. Tak. No a my jsme jako v té Evropě takový citlivější trošku asi.